Po deváté máme tu velkou radost se sejít zde na Horňácku v Javorníku pod hlavičkou pod názvem Javornických smyčců. No ale vy jste vystupovali teďka na Nové Lhotě v neděli, že? Ano. Jak to vypadalo na té Nové Lhotě? Na Nové Lhotě je to nádherné, tam je takový krásný výhled z toho kostela, je to přece jenom trošku výš než zde v Javorníku a je to vždycky takový pro nás začátek našeho setkávání zde v Javorníku. Koncert na Nové Lhotě a pak to vyvrcholí zde v Javorníku. No a s čím se představujete? Není to stejné. Vždycky na Horňácké slavnosti se snažíme také dělat každý rok jinší program. Vy určitě máte také něco nového, že? My samozřejmě naše ukotvení je v klasické hudbě. To víme. Naši znalci našich koncertů ví, že nekončíme vždy klasicky, ale naše ukotvení je v klasické hudbě a tedy se pohybujeme od baroka po 20. století a i dnes to bude, začneme barokem, Marcello Benedetto a přes Handla, přes Tůmu, českého barokního skladatele, skončíme Mendelssohnem. No a jako folklorista očekávám, že bude závěrečné vystoupení, závěrečné číslo folklorní, takže můžeš prozradit, co tam bude? Těší mě, že očekáváš, vždycky to bývá takové jako jakési překvapení, takže já bych to nechal jako takové překvapení i do budoucna, ale jak jsem řekl, je téměř jisté, že skončíme folklorem horňáckým. A bude to Táhlice, nebo to budou Sedlácké? Začneme Táhlu, potom budeme přes Sedláckou a skončíme. No a byli jste na Horňácké slavnosti někdo z muzikantů? Byli jsme, ano, my se tady scházíme, byli jsme, část našich přátel byla v pátek, část byla v sobotu, podle toho, jak děti dovolí a jak čas dovolí. Bylo hezké, že v sobotu se počasí umoudřilo proti pátku, takže super, skvělá oblast a máme zde velkou radost. Takže děkuju, nech vám to vydarí, no a půjdeme na to. Za chvilku začínáme, takže zase máte plný dům. To nás těší. No a ještě řekně něco krátkého k tomu tvojemu orchestru moravskému, který teda už funguje rok. Ano. Ano, my samozřejmě zde na Moravě děláme spoustu aktivit. Javorinské smyšce na dnešním koncertě je taková prázdninová aktivita. Nicméně v Uherském Hradišti, kde působím, jsme teďka otevřeli první sezónu, skončila právě první sezóna Slováckého komorního orchestru, který by rád navázal na nejlepší tradice Slovácké filharmonie. A vlastně teď od září roku 2012 budeme pokračovat v tomto cyklu koncertů a doufám, že Slovácký komorní orchestr pevně zakotví na Slovácku. Takže už jste vystupovali na Hodonínsku, na Kyjovsku, na Hradišsku, na Brodsku také? Nebo na Brodsku ještě ne? Na Brodsku myslím, že ne, že se držíme spíš na Uhersko-Hradišsku. Na Uhersko-Hradišsku. Že Uhersko-Hradiště je naším centrem pro nás a teprve tento první rok je za námi, takže uvidíme, kam dál se budeme rozrůstat. Ještě se vrátím k tomu složení orchestru. Máte tam nějaké nové muzikanty, nebo jsou to všechno? Ano, to je dobrá otázka, protože ten základ je, jsme všichni přátelé, spolužáci z Brněnské konzervatoře, nicméně každý rok někdo nemůže a někdo zase jiný může, takže letos mám velkou radost, že na kontrabas s námi hraje Martin Slovák. Jo, Martinek, což je Veličan. Místní horňák, správný chlap, takže z toho mám velkou radost, že si s námi letos zahraje. Takže těším se a vítaj.